Kašera jsem se dostal z reklamy, která byla v Clash of Clans. V jednom videu ve hře, jakože reklama. Díky Miškinovi, našemu kapitánovi, který to streamoval, že vychází nová hra, jsem si ji stáhnul a od té doby pořád hraju. Nejvíc oblíbená karta moje, momentálně tři mušketýrky. Ta asi Hawkrider, točí přímo na věž a je rychlený. Na Twitch, protože teďka je hodně silná, když ji zhoršovali a zabijí všechny ty tanky. Metal Oak, protože se v podstatě hodí do každého deku. Já asi nemám nejoblíbenější kartu, já hraju tak nějak všechno, snažím se to střídat, snažím se být připravený na všechno, nemám vyloženě něco, co bych preferoval, co bych hrál všude. Baví mě Miner, baví mě Ivis, Graveyard mě taky baví. Můj nejvíc oblíbený deck je nějaký deck se Řebitovem a Poisonem. Asi Hawk s raketou. Zase já se s tím mám můžkat jednám právě. Přijde mi v tým metě asi nejslednější. Momentálně mě baví Zebait a nějaký rychlej Graveyard Cycle. Nejsem moc na beatdowny, takže kolem a tak moc nehraju. Ještě docela dobrý je ten Giant s Minerem. Můj největší herní zážitek byl, když jsem byl druhý na mistrovství České republiky 2016. Nějaká akce, asi MČR, jsem skončil semifinále. To se mi líbilo nejvíc. Určitě MČR loňský 2016. Určitě minuloročné mistrovství České republiky. Tak já jsem se zúčastnil všech SVC, takže to byly docela silný zážitky. Myslím si, že to první to bylo pro mě nejsilnější, protože to byl v podstatě první turnaj zahraniční, kterýho jsem se takhle zúčastnil. A bylo tam hodně lidí a bylo to takový ještě jakoby v začátcích. Určitě bych chtěl v Clash Royale dosáhnout výhry mečeru, letošní 2017, který byl v Brně. A určitě nějaký velký turnaj vyhrát SVC například. Tak zatím nemám o tom jako představy, ale určitě bych se chtěl dostat na nějaký evropský alebo celosvětový turnaj. Já v podstatě jsem asi všeho dosáhl, co jsem chtěl, nebo respektive hodně velkou radost mi dělají moje stránky, Deckshop. A myslím si, že by bylo fajn se kvalifikovat na MČR a odníst si nějaký pěkný místečko tam dať. Chtěl bych vyhrát MČR. Chtěl bych být mistr světa na tom mistrství kamčeku. Nejlepší asi zážitek je, když mu zničíš věž a na tvý věž, která má asi 30 životů, jede lock, který by toho zničil během sekundy. Vlastně já za začátku, co jsem hrál, tak jsem hrál Minera a mě hrozně vždycky bavilo, když byly nějaké jednotky polomrtví, šly na věž, já jsem tam poslal Minera, pak jsem to zepnul a ta věž přetargetovala na ty jednotky. Když má na mě counter, jak třeba ten Graveyard, já ho porazím s Hogan a raketou, když na ty karty vůbec nic nemám a vyhraju, to jsem spokojený vždycky. Graveyard. Nesmyslná karta. RNG. Hnus.